takže vítejte mu a dalšího... Ano, vítejte mu a dalšího... Jsem zastupce konzulství, konzulisty ano, a dnes pro vás budu, Erik, dělat společnost. To vůbec není pravda! Ale ano, je. Sám si říkal, že tě můžu zastupovat. Ne, nic takového jsem nikdy neřekl. Ale no tak, můžeme být aspoň přátelé, ne? Ne, tak to teda ne. Jestli teď neodejdeš, tak ti dám tímhle nožem do tvojí chytačky, jo? Jestli jsi to nepochopil teda, jo? Tak kdyby podříznu ti krk, ano? Pane, paní, jo? No tak dobře, no tak dobře, no tak jsi vyhrál. Tak si tu tvoji kameru... Sežer. Kašlu ti na to. Už nikdy ti nebudu pomáhat svými videí. Ach, konečně. Ano, díky. Takže, měj se. Zubrově. Au. No, nebylo to lehké, ale je po něm. Musí si zaleskat. OK, takže aby jsme tady nastavili takovýma divnými rozhovory tady s panem králem, tak se vrhneme na první téma. Takže první téma máme, jestli se vám líbí mé PlayStation 2 videa. Teď jsem zase začal nějaké PS2 videa, jako třeba Black, takže byl bych rád, kdybyste napsali pod toto video, jestli se vám teda tyto videa líbí. Leze mi po stole pavouk. Pavouk. No, ale to, ne, to mě nezajímá. Pavouka do vlogu nepřijmu, protože on je tak malý, že by se tam jako mohl zabít, víte co? Spadl by tady dolů. A bylo by... Po něm. Bylo by prostě... Po něm. A bylo by to na prdel, takže... Nepřijmu ho. Pavouku, zůstaň. Sedni. Lehni. Tady už mě nikdo neposlouchá. Dokonce ani... A pokud ano, tak si... Super! Super! OK, takže druhé téma. Nic se nestalo. To mi jak se jenom něco spadlo. To vás nemusí ani zajímat. Ani nemusí zajímat co. No, ale v podstatě tady máme druhé téma. Takže druhé téma zní, co si myslím o energetických nápojech. Energetiky, ty mám rád. Polička. Ale takže tady máme teda konec druhého téma. Konec druhého téma. Třetí téma? Je? Úplně nemožné, ale v mém případě je to možné. To je přesně tak. Jo. Třetí téma je, chcete být zdraví? Chcete mít krásné tělo? Tak stačí žrát tady tento molitan, nebo se tomu říká. A prostě jednoduše ho zežrat. No, takže pokud se vám můj další vlog líbil, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko like, a také na tlačítko subscribe, což je tady dole, neboli odběr, abyste viděli moje další video, jako jsou vlogy, challenge. Jo, a pokud neznáte můj druhý channel, devplayer.cz, určitě se podívejte, dejte tam odběr a neboli subscribe, abyste tam prostě viděli taky moje další videa. Sice tam tak moc často neuploadu, ale
stojí to za to. Takže mějte se na suprově, nezapomeňte na like, subscribe nebo odběr a mějte se na suprově a zatím.